Čau všichni, tady Michal Mikulášek. Už po druhé za dva dny, makám na sobě. Ne, je to předat a pokud je to možné, tak prostě předám. Pokud ne, bude prostě ta pomlka, budete se muset s tím smířit. Doufám, že tyto videa jsou pro vás hodnotné. Na tohle video mě přivedl právě Robert Kiyosaki, který včera, asi možná předevčírem, nevím, natočil rozhovor s Erikem Worem, což je netmarketingový profesionál, prakticky zakladatel této profese. A v tom videu Robert Kiyosaki zmínil velmi zajímavou věc, kterou potkávám ve svém životě velmi často. Prostě podnikatelé jsou ovlivňováni nepodnikateli vzhledem k tomu, kolik mají na té výplatní pásce. Já vím, že podnikatelé tomu říkají výplatní páska, přesto tomu ovlivňování také neujdou. Jo? Podnikatelé jsou trošku jiní lidé mezi námi. Podstatné je to, že i oni prostě jsou ovlivňováni. Například krásně to jde vidět tím, že prostě se jich okolí ptá, kolik vyděláváš měsíčně. Podnikatel prakticky není toto schopen říci. Protože pokud já plásnu rok, jsem pracoval na svém biznise, v průměru mi to udělalo 100 000 měsíčně, a vím, že když se teď po roce sednu a už pro ten biznis nedělám ani mě, moji zaměstnanci, moji prodejci, moji budovatelé sítě budou nadále pokračovat. Třeba beze mě. A další dva roky budu vydělat 200 000 měsíčně. Můžu říct, že jsem dělal měsíčně 100 000, a teď už vydělám 200, už proto nedělám nic, to už je ten pasivní příjem. Nelze to takhle říci. Prostě vy jako podnikatelé neuvažujete většinou měsíčně a přesně tak jste ale ovlivňováni, anebo lepší tlačení do toho, abyste řekli, kolik měsíčně vyděláváš. Dnes a denně potkávám to, že lidi se mi ptají, a kolik děláš už měsíčně, proč už nejezdíš do Bentley, proč už nejezdíš do Mercedesu. A tím pádem, když nemáš Mercedes po tom, co podnikáš rok a půl, tak jsi špatný podnikatel asi. Podstatné je to, že prostě vy si musíte držet to svoje. Ten svůj názor, držet si toho svého a potom to půjde daleko snáze. Zkuste se vyměnit z toho praktického dělat měsíčně. Prostě důležité je, že vás ten podnik je schopen uživit, někam postupuje. A když tam postupuje, tak společně s tím podnikem můžete vzít i další lidi, kteří vám jim pomůžou nebo společně s vámi uspějí. To vše a doufám, že vám tohle něčemu bylo. Zdravím. Čau.